Tak, já si myslím, že jsme si vytvořili dost šanci, aby ten zápas skončil 10-10. Měli jsme jich fakt dost. Nedali jsme, na druhou stranu bych to přirovnal takovýmu atletovi, který běží 400 metrů, vyběhne po 150 metrech, si dá šlofíka na 100 metrů a pak to chce dohnat. No. Takže takhle bych ten zápas dneska viděl. Tak já musím souhlasit s Jirkou, že ten výsledek neodpovídá té hře. To bylo vyrovnané střetnutí a my jsme měli to štěstí, a že jsme ve druhé třetině proměnili naše šance a Cik nás podržel v zápase a tím jsme ten zápas vyhráli. A tak no vlastně z 9 obránců, který tady máme pod smlouvou, chybí 6. Takže jsme to začali řešit a můžeme poděkovat jenom Litvínovu, že nám půjčili na střídavý start tady dva jejich mladý kluky a nebyli s námi ani na tréninku, přijeli rovnou na zápas a my můžeme poděkovat, že nám pomohli takhle. Dva máme s reprezentací pryč a 4 zraněný a já si myslím, že aspoň 2 by se mohli dát dohromady do začátku ledna.